Zdravím tady Trout, vítám vás u 5. dílu naší kampaně za Velkou Británii, kde jsme minule tak nějak spontánně zaútočili na Paříž, což nám způsobí ještě dost starostí, protože odolnost proti okupaci je tady brutální, takže budeme potřebovat silné vojsko, které tady bude udržovat pořádek. Do téhle z té války zahučí ještě spousta peněz, zvlášť když společně s Francií nám vyhlásilo válku taky Španělsko, což teda není ideální, ale jak by řekl klasik, aspoň se konečně něco děje. Ideální by bylo zabrat Frantíkům ještě Štrasburg, protože pokud se nepletu, tak je to poslední město, které mají v Evropě, a pokud ho zlikvidujeme, tak bychom tím de facto měli sejmout celou tuhle tu frakci, celý tenhle národ, jelikož ostatní sídla, které mají po světě, tak by se měly stát nezávislými. No ale jak toho docílíme? Těžko říct. Ideální by bylo, kdyby naši spojenci se vrhli vstříc Francii taky. Mrkneme na tu diplomacii. Francie válčí s Württembergem, Bavorskem, OK, Holandskem. Dobrá. A my teda převrátíme tah. Samozřejmě budeme pokračovat v získávání monopolu na námořní obchod. Teď to bude trošku těžší, protože přibylo, kromě pirátů, hromada flotil, které nám budou chtít potápět naše super skvělé a úžasné, krásné, vydělávající lodičky. No nic. Chceme tady dělat ještě něco, příjmy máme přes 10 litrů, to je naprosto super. Jakmile to tady opravíme, začneme verbovat jednotky v Paříži, začneme posílat vojsko z Londýna, tak to bude v pohodě. My si musíme dát jenom pozor, aby se nám španělská armáda nenalodila a nezačala dělat nějaké blbosti. No, dobrá. Konec tahu, Frantici se hnou kam. Nevím teda, kam se hnula tohle jejich armada. Jo, můžeme zrychlovat jakože pohyb vojska. Jenže mě se docela dost nelíbí, jak se to u toho trhá. Hej, on mi tady něco rozbil. Dobře, no. Savojsko. Tento národ ti vyhlásil válku. OK, Savojsko, to by mělo být někde tady v Evropě, že tady, jasně. My musíme dorazit Francouze a pak to půjde. Španělé jsou zapikolovaní v Bruselu. Oni si musí dávat majzla proti spojeným provinciím. Jakože my tam máme docela dost silnou armádu, která by si mohla poradit s veškerýma frantíkama, jenže nemůžeme nechat Paříž bez obrany. Jo, tady permanentně zdrháme před těmi. Záchrana ztroskotaného námořníka. Jo, tady podle téhle z té storky se napsal Robinson Crusoe. Je úplně drsné, kolik je tady jakože faktických informací. Nájezd, no jo, no. Církevní škola. Počkat, já tady mám církevní školu a tu církevní školu já tím pádem nemůžu zbourat, nebo to funguje? Loďstvo dorazilo, super. Tak to, ty se dostaneš kam? Tady, výborně, takže ty jdeš sem. Loďstvo dorazilo, to je další, parádička. Dobrý, to jsou naši spojenci, takže ti nám škodit nebudou. Státní zaměstnanec umírá. Neříkejte mi, že se mi vy to...
že se mi nějak poměnila vláda. Zatím to vypadá dobře. Tak, super. Zprávy o náboru. Hromada lodí, hromada všeho. Výborně, takže vojsko. Námořnictvo, tady nám přibyly lodě. Tak to. Vylodíme. Parada. Pojď zpátky. Hnedka si tady dáme další námořní nábor, takže další čtvrtou třídu. Tak, no a co v Chile, hele? Mohli bychom teoreticky... Oni tady mají docela... Ale oni jsou v nějakém lese a za bažinama, podle mě se tam nestihnou dostat. Udělám jednoduchý test, jo. My se tady dokážeme dostat, takže se podle mě tady dokážou dostat i oni. Podle mě se to počkat, dokážeme se dostat? Dokážem, ok, hele. Nábor. Uděláme si... Děla jsou v pohodě, to jako nepotřebuju zatím. I když, nábor, hele, uděláme dvoje děla. Dvoje řadovky. Tak, přemýšlím, jestli se tady chceme dostat. Hele, jo, zkusíme to. Tíhle si tady se nedostanou, takže nás zajímá tahle armáda. OK, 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 běž. Ty pojď sem. No, tady přišlo hromada posil. Takže my si jdeme vybojovat bitvu. Tohle na autorizovat rozhodně není, protože bychom dostali těžce přes držku. Jo? Útok. Vyzkoušíme nový děla. Vyzkoušíme nový bajonety na něčem jiném, než jsou indiáni. A celé to tady nějak zmasakrujeme. Teď jenom si musíme dávat pozor, aby na nás nevlítli Španělé. Jo? Pokud by se nám podařilo ty Španěly sejmout, bylo by to super. Chtělo by to taky samozřejmě začít dělat lodě. Nesmí nám teď vypadnout příjmy. Jakmile nám vypadnou příjmy z námořního obchodu, tak jsme v háji, budeme muset začít propouštět armády. Tak, OK. Hele, dobrý. Hele, super! Teda, jakože musím uznat, že po dlouhý době, jo, děla musíte rozkládat, s nima chcete střílet, tady ty pěchotní, ale strašná výhoda je, že je můžeme přesunout. To znamená, tady tohle máme skvělé dělostřelecké postavení, nebo hej, máme dobrý dělostřelecké postavení, dlouho jsme takový fajnový neměli, to je pravda. Tady máme krásný kopec. Tak. Statické děla nemůžou chodit ani jako posila, jo, takže... V podstatě nepřítel by měl být bez děl. My si tady nahodíme... Wow, ten vozík mi tady udělá takovýhle bordel v rozmisťování, jo, docela drsný. No, zůstaňte takhle teda. Tak, tady to roztáhnem. Počkej, proč to mám takhle blbě? Uvidíme, odkud ti borci taky polezou, že jo? Jo, jednotky strany nepřesouvají úplně rychle. Já furt zapomínám, že se teď tím altem nedá hýbat. Jednotky strany nepřesouvají úplně jinde, rychle. Tak. Všechny posily jdou ze předu, což je super. Tak, tady máme hromadu děl, což je fajn, protože většina jich přijde z téhle strany. Ještě navíc je to na kopci. To znamená, tady dáme posily. Nemáme karé, což je jediná jako naše nevýhoda. Každopádně, a kluci se jako hybou nebo se nehybou? A, výborně, hybou se. Trošku zrychlíme.
Chukovej přijde zóna smrti, nebo přijdu do zóny smrti. No. Pojď se jim nechce, hele. Já mám také podezření. Okej. Okay. Já mám takové podezření, jo, vy se tady jako schovte. Přenastavíme si děla. Přenastavíme si děla a uděláme si jinak tady partičku. No, ono to všechno půjde tady z téhle strany, takže... Tak... To jsou dva, vy pojďte tady. A počkat, máš jít sem. Jo, jezdecký regiment, oni mají děla? Jo, oni mají taky hele děla, ok, takže to musíme pohnout, protože my máme sice skvělou pozici, ale nemáme ty děla na té pozici, tak jo, hele. Tak. Jo, vy nejste... Kluci, vy nejste složení, to není dobrý, jako. Už dávno máte být složení. Musíme si dávat pozor, ať nám nesejmou děla. No, na to bacha. Tak, tohle musíme zmlátit. Ty se tady prohánějí, kurňa. Jak by se jim zachtělo. Tak, hoši, honem. Výhoda jízdního dělostředstva je, že je rychlejší, jo? Tak, kdybychom měli karet, tak by to bylo mnohem lepší. Hoši, střílejte někam sem, tady potřebujeme udělat trošku pořádek. Co je tohle? Gardová osobní straž? Jo, generálová osobní straž, ok. Tak. Výborně, hoši, musíme rychle zabrat tady tohle. Tak, nasadit, sejmout. Skvělý. Jak to tady vypadá? Halt? Tak, to není dobrý. To vůbec není dobrý. Běž. Tohle musíme zmlátit, to je co? Dobrý, generál je vzadu. Naběhněte tady. Rychle, protože kluci se blíží, jakože. Tak, už to máme. Výborně, potřebujeme vzít Cavaleros. Generál je down, parada. Tak, generál je down. A potřebujeme vzít jízdu. A jedním sejmout jejich dělostřelectvo. Počkej, bych mohl vzít možná jedny.
A druhé má zkusit jít druhou stranou nějak tady, rozumně. Okej. Okay. Go, go, go. Tak, rozložit. Přepru na kartáče. Přepru na kartáče, teď to tady začne jako lítat. Už jí seberte lepší pozici. Jak to vypadá, co ta jízda? Dobrý, jízda to objíždí. Kanony se dávají na to, kanony se dávají do řady, co je tohle? Pěchotní regiment, Bulharsko, nezájem. Přepnu na kartáče. Tak, parada, už to tady začíná lítat. A lehká pěchota mě štve docela, ona má větší dostřel. Ona má větší dostřel, no. Musíme tady naběhnout. A doufat, že je rozstřílíme. Zároveň neblokovat děla. A tady budeme potřebovat nějakou jednotku. Máme něco? Nemáme. Co je tohle? Generál, pojď sem. Tak, jízda. Výborně hoší, přesouvá se jim dělostřelectvo, takže v klidu. Tak, tady máme další děla, což je parada. Rozložit, přepnu na kartač. Tak, super, tady to zdrhá. Tady to zdrhá, to ještě nemáme střelbu po řadách. Tak, super, tady to zdrhá taky. Hoši, stáhněte to. Jo, lehká pěchota zdrhá, což je v cajku. Těžká pěchota, nebo řadovka teda klasicky, tak tu rozmlátíme kartačem, tady nepotřebujeme, oni nemají větší dostřel než my. Skvělý. Jenhle si ti umíraj. Frantíci mají horší přesnost než naše regimenty, to je strašná výhoda. Nevím teda v čem vynikají, já jsem frantíky nikdy nehrál. Ale nějak balansnuté to bude. Já dávám přednost přesnosti, jakožto statu. Tak, výborně. Děla jsou down. Děla už tady nic dělat nemůžou. Děla nemůžou dělat. Yes. Tak, hoší. Troška ty palby. Musíte si dávat pozor, aby nějaká zbloudila kluka netrefila vašeho generála. To potom jako je docela pruser. Tak, skvělý. Tady jsem někde měl další koně, tady. My samozřejmě jdeme dorážet zdrhající jednotky, jo, protože... Zabít! Nice. Jo, my to rozstřílíme. Máme 3 řadovky proti naší jedné, ne, proti jejich jedné, to je úplně... Krása. Tady něco zdrhá, tady máme toto. Musíme to dělat opatrně, abychom hlavně nepomřeli zbytečně. Je docela vtipné, že je masíme strašným způsobem a pořád... Tady děláte co, kluci? Tam o tam a nikdo nepřijde. Jo, pořád nám to hlásí, že nepřítel jako není ještě úplně rozsekaný na maděru. Docela vtipné. Tak. Tak, dělá to všecko zdrha. Dobrý, skvělý. Jízdu musíme z toho dostat, z tohohle pekla. Nějak rozumně. Já už se nepamatuju, kolik tady potřebujeme zmasit nepřátel, abychom... Tak, vždycky nejlepší je to stopnout, zapnout znova palbu, jo, ať se kluci přemíří a nestřílej na něco, co mají mimo dostřel. Protože, hele, ono to tady funguje tak, že ty děla budou střílet po nepříteli, i když už je dávno mimo dostřel. Jo, jakože už dávno prostě... Nebo budou střílet kartače, i když je ten oddíl mimo efektivní dostřel. Tady máte absolutní... Vaše rozkazy, jakož tu generála, jsou absolutní. Jo. Což například, když to srovnáte s Warhammerem, kde je taky hromada artilerie, tak tam, když ten kanon nemůže střílet,
nebo nemá volný line of sight, prostě nevidí to nepřítel, tak se přesune a začne se posouvat klidně úplně totálně pod nepřátelskou palbou. Ne, tady jinak těla se nemůžou tak snadno přesouvat, jo, musíte je rozložit a složit, to je apropo strašně dobrá mechanika. Jo, že vy, když děla přesouváte, tak jsou zranitelné, musíte si je hlídat, musíte si na to dávat pozor. A já bych rád, aby se tohle vrátilo do nějakého toho tvoru. Kdyby se děla museli rozkládat. To by bylo strašné. Jakože asi by to přispělo k... Když někdo bude hrát defenzivně, tak bude hrát fakt defenzivně. Ale mě... Jo, vy nemůžete mít kraxnu dělo velké jako blázen, víc třeba kanon chaosu. Mhm. A doufat, že to, že... že ho přitlačíte na místo a hned spustíte palbu, no, to nedává úplně smysl. Tak, přepnu na kartáče, tady už jsme zase jako dobře na tom. Co je tohle? Jeden, nezájem dva, nezájem. Tak, vy tady budete odchytávat, ještě trošku spočněte. Ta kavalerie se tady fakt brutálně rychle unaví. Trošku spočněte a budete dohánět ten zbytek. Jo, vy kluci, ne, špatně, se trošku stáhněte, ať mají děla volné pole působnosti. Kartáč. Tak. No, takže tak. O čem jsem se to bavil? Předtím, než jsem řekl, že byste děla měli znovu rozkládat? Pamět zlaté rybky, to je hruza. To je fakt hruza. Fakt nevím, tyjo. O čem byla řeč, než jsem říkal, že by se dělal mě... Jo, jasně, už vím. No, takže tady máte absolutní kontrolu nad vašima jednotkama. A nejenom děla. Takže jsme si sejmuli kartačem vlastní jednotku, jo, což by se vám ve Warhammeru taky nestalo. Ale děla, jednotky, když budete mít tady pod kopcem řadovku a za kopcem bude nepřítel, tak ta řadovka po něm bude pálit srdnatě jako blázen. Se budou fakt snažit to zabít. Jo, takže musíte si dávat... Musíte si dávat pozor, když někde něco dáte, nějaký rozkaz, jo? Friendly fire. Není problém, kdybych já dal před děla řadovku, tak ty kartače pročistím je, a ne nepřítele. Tak, tady to je super. Bang. Bang. Někdo psal v komentářích, že máme moc jakoby potichu střelbu, ale já si myslím, že je to OK. Počkej, jo. No, oni se zpamatovali, to není normální. Co ten charge, vyjde to? No, oni jsou velmi unavení, no, takže... Nechargeovali do kare, jo, takže pohoda. Já jsem chtěl dohánět zdrhající jednotky, ne jakože tady něco masticí. No a aspoň si kluci zabojujou. Pěchota bez kare, oni ještě nemají ani vyzkoumané bajonety, to poznáte podle toho, že na těch puškách nemají bajonety. Když se podíváte na naši řadovku. Tak naše řadovka, ty bajonety má. A my už nemáme zátkový, my už máme šroubovací. Jo, takže... My máme prostě bajonety šroubovací, nebo bajonetové jsou ty poslední? Hele, uvidíme. Jo, tady tohle zdrhá. Tak, teďko vezmeme děla. Zrušíme jim palbu, aby nám nestřelili po naší vlastní kavalerii. A jak jsme na to? Ještě tady jsou dva oddílené přítele, jeden, dva, asi jo, okay. To znamená, děla spojíme. Jo, další takový vtipný detail. Když vám sejmou koně, tak ty děla nemůžete přesouvat, můžete je třeba používat. Ale nemůžete je přesouvat. Což je tak jako vtipné, jo. Oni většinou to funguje tak. Většinou to funguje tak, že ty koně utečou. Jo, že ty koně prostě utečou, když už je toho na ně moc, když je třeba někdo načaržuje nebo tak.
Můžete samozřejmě ty koně zabít střelbou nebo dělostřelbou, potom nezdrhají, ale jsou mrtví a vy přijdete o možnost s těma dělama hýbat. To je další taky krásný detail. Podle mě si s tou hrou hodně vyhráli a já ji mám fakt rád. Tak, co je tohle? Jo, borci si tady sebrali zítku. OK. Já teda úplně nevím, jestli na to seženeme nějaké dobré dělostřelecké postavení. Tady z ty louky. Je to lehce za obzorem, zkusíme to, když to nepůjde, tak tam potom načaržujeme pěchotou. Tak, ještě někde něco? Jo, tady. Tady máme další pěchotu, některé oddíly dostali docela přes držku. Ale hold, ztráty jsou povoleny. Bez toho to jakože nejde. Tak, kavalero zde teda sem, tohle, ještě ne, kucí, ještě nemůžete odpočívat, ještě tady je 45 řadovky. Tak, tady je jeden, vy už můžete odpočívat. Pojďte sem tady do lesíku. Pojďte do lesíku, dáte si to na to, tak super, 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 to tady vypadá, do baráčku tady můžete lozit na bojišti. Jo, generál, hele generál, sem. Podpoříš naše muže? 19. Zabít, zabít, zabít! 10, jo. Tady podle mě jsme vyhladili většinu francouzské armády. Jestli na nás teďko se nevrhnou Španělé, tak bychom měli být fakt v pohodě. Tak bychom měli být fakt v klidu. No, vy pojďte sem, jak jsme... děla jsou zde. Tak, super. A přemýšlím, že bych to asi možná posunul ještě dopředu. Zkusíme tady jako trošku kartáče. No. A je to úplně fungovat nebude. Ale tady to bude fungovat krásně. No jsme netrefili ještě nic. Tady oni jsou totiž za tím kopcem. Oni jsou totiž za tím kopcem a... Ještě ne? OK. Už? Ještě ne, ty kráso. Tak takhle, ne? Výborně. Prásk, prásk, to tam sypou ty broky. Jen teda, že by něco trefili. Jaká je šance použít normální munici a rozstřílet tady tímhle způsobem? Tady jsme něco trefili, ne? Jo, teď to pěkně na houby. OK. Takže vy to pojďte tady op... A počkat, už jdou po nás. Výborně. Přepnout na broky. Jsme toho moc netrefili. Ještě to posuneme dál. Nevím, co se tady kluci bugli. Nevím, co se tady kluci bugli, tady to rozstřílíme docela rychle. S těma kartáčema je to easy business v podstatě. No. Už to tam konečně začíná padat. A! Zkuste je dohnat. Počkej, oni se zpamatovali? Jaj, jaká je šance, že... Zdrhnou, ale oni by měli zdrhnout docela rychle. Přišli jsme o 10 koní zbytečně možná.
Tihle byli vyhlazení a zdrhlí. Já, dobrý. Pokračovat, ještě těch 15, ať těch fakt jako, ať fakt jako nikdo nezůstane. Ať fakt jako nikdo nezůstane. Tady nám tady docela zumřelo lidi. Nice. Těsné vítězství, fakt. Já mám takové podezření, že tady tohle to neznamená podle toho, jak to zahrajete. Ale je to těžce hnedka podle odhadu. Jo, že když ten odhad je 50 na 50, tak vám to vždycky hodí těsné, nebo já nevím, jak bych to jinak měl popsat. Tak, výborně. Tady jsou rozsekaní docela dost, kucí. Tady zůstaly nějaké děla. Pozdrhali, ti se do Paříže nedostanou. Tohle zkusíme popálit. Čekajte! Seminář. Jo, to chceme spálit. To totiž šíří nepravou víru, kurník. A tady tohle zapálit nemůžeme, protože to ovládá nepřítel. Dobrá. No. Já zůstanu tady. Já zůstanu tady, já to z jednoho prostého důvodu, teďko dokážu... Musíme jim zabít generála. Agent nalezen, ok. To víme, ne? To už jsme si proklik. Jo, to je docela matoucí, že se vám resetujou ty zprávy. Každopádně, hele, Agentos. Agentos, ty budeš tady možná, nevím, ještě nějak to vymyslíme. Každopádně tohle vojsko bude ještě strana. A oni se nemůžou hnout. Podívejme se, ti Španělé nemůžou hnout a jít do Francie, to je přece blbost. Jo, když, jo, tady jsem dal, jsem si tady nábor nedal, ha. No jo, jenomže já teďko nebudu verbovat ty lodě, že jo, obchodní. To není dobrý. Já jsem teďko utratil všecko, ale dobré, potřebujeme za armádu, jako potřebujeme za tu armádu dávat věci, potřebujeme. Získaná vlastnost, sebejistý generál, nový služebník. Kdo zas? Kde? Někdo to tady zase pokazil. Jo, a samozřejmě potřebujeme teďko vyklikat naše obchodní flotilos. Dobrá, tak jo. Hele, v pohodě, tady zdrhneš. Dina cukr. Jo, musím si vypnout ten mezery. Mně se fakt nelíbí, jak se to seká, jako fakt se mi to nelíbí. Tak. Tady samozřejmě máme další námořnictvo a námořní nábor teďko chvilku bude stagnovat, no, jako. Co se dá dělat? Já potřebuju... Jo, a ještě nevidíte, ještě potřebujeme je tady, že? Jo, tady máme teda partičku. A tady odsaď. Když to vojsko dám pryč, jak moc se mi to tady bouří. Zruším daně a nebouří se mi to tady vůbec, což je super. Takže já potřebuju nalodit lodě. A jdeme směr pirátí, že jo? No to nesmím zapomínat. Ty piráty, na ně musíme myslet furt. Na ně musíme myslet pořád. Tak, tohle by byla jedna loď, tady by byla další loď. To jsou dvě lodě. Tady jsme nedávali námořní nábor obchodku. No, příští kolo zkusíme zase dávat všude námořní nábory. Jakože, jo, vojsko, ok, tam vás nechám tady. Vás nechám tady, skvělý. Tady to zabrali i Irokézové normálně. Teď ti Frantici mají jednotky, hele. Hele, v klidu, jako v klidu. V klidu. Příští kolo se možná pořeší. Rats.
No, tohle je v pohodě. Ztráty 29, to je v cajku. Tak. Opravu, no to máme, nábor dělat nemůžem. No, Irokézové jsou tady, tady jsou Frantíci, tady máme 13 kolonií, těm jsme pomohli, tady jsou další Irokézové, takže jdeme po nich, příští kolo hned. Takže jdeme hnedka příští kolo, ti tady mají docela dost námořnictva, ale kucí. Já bych se strašně rád, aby se ke mně přidali. Což by zase nemusel být taky problém. Jo, teďko tady, že samozřejmě potřebujeme lodě. Takže tady zase cukr. Musíme ochránit naše obchodní zájmy, takže tu flotilu nemít na jednom místě. Takže tu flotilu nemít na jednom místě, to budeme potřebovat. Bacha, bacha, bacha. Tady jsou kluci ze Španělska, co to je zač? Galeona, no. A tady ještě Frantici mají flotilu, kurník. To není dobrý, tady mi to podle mě celé odříznou. Já ty lodě potřebuju, aby mi tady pendlovali a vozili posily. Obchod, politika, celkový příjem. 8000, no, nám ty příjmy klesají, jakože nám ty příjmy brutálně klesají, protože válka stojí prachy, válka stojí hodně peněz. Mrkneme na diplomaci, my můžeme zkusit s někým zase tady ještě zahájit jednání a zkusit... Výborně, s Ruskem, paráda. Osmanskou říší, italské státy, hele, zkusíme s Osmanama. To je docela velká a stabilní říše, takže... Jo, za smlouvu v pohodě úplně, nemám s tím problém. Tak. Naše vzájemné obchodování netrvá dlouho. Polsko, Švédsko, 13 kolonií, Osmanská říše 2000. Rusko 0, protože Rusko má podle mě zablokovaný přístav někde. 7500, jo, no, tak to bude zajímavý ještě. Hele, příští kolo chceme dorazit Francouze, jakože určitě. Příští kolo chceme 100% dorazit Francouze. Tohle bude pěkně na houby. Možná nám to nebude trvat jenom to jedno kolo, jo. Tam jde o to, že ta pevnost se strašně blbě dobývá. Jakože kdybychom bojovali v té pevnosti, tak mu docela dost eliminujeme jeho dělostřelectvo. Ale trvalo by to hrozně dlouho to celé rozstřílet na Maďaru. My totiž máme lehké děla pouze. Jo, my nemáme těžké oblehací děla na pevnosti. To jako to nevedem úplně. Zkontrolujeme si přístavy o tyhle obchodní, jestli někde nemáme zapomenutou obchodní loďku. Ne. Jo, no a tady máme strašnou spoustu přístavů, které jsou jako nevyužívané. Nebo dva obchodní přístavy navíc. Jo, jasně, a tady tahle partička. Tak teda jde semhle. Tak příští kolo bychom se tam měli vylodit. Jo, uděláme tažení po ostrovech. A uvidíme, co všechno zabereme. Ale ty ostrovky jsou fajn, tady musí totiž přijít docela jako hnusná parta, aby se dala dokupy. Nábor, vojsko. Oni tady mají jenom vidláky, takže pohoda. Tohle padne rychle. Tady máme nějaké pirátské lodě. Převrátíme tah. Tohle mě zajímá, jestli se hnou Španěle nebo se nehnou a taky jestli provede se spoura už teď nebo až příští kolo. To jsou všechno důležité věci. Jo, a posily, jasně. Ale posily. To jsou naši indiánští stopaři, které jsme si najali. Podle mě, tak ne? Já jsem čekal, že asi jim jedna obchodní loď nestojí za to, aby se zdržovali, což je super.
Což je super, já totiž potřebuju, počkej, aha, jim nestojí jedna a oni jdou po dvou. Zdrhnem. Ústup, taktický. Proč ne, my jsme nemohli, že nás blokovala tahle tak, že jsme nemohli ustoupit? Si děláš srandu. Si fakt děláš srandu. Proč jsme nemohli ustoupit? Dobré, tak jedna obchodní loď down. Tady další flotila, oni tu flotilu mají celkem rozbitou, no ale hej. Jsem fakt zvědavý, jak to tady celé do toho, jak to tady potom se... Jo, počkej, to je tady. To je in America. OK. Hele, trošku nás drží, to je. Hlavně mi nesmí potopit tu moji flotilu. No ty krása, jestli mi potopit tu moji flotilu. Ne, dobrý, vypadá to, že ne. Nevěřím si, že bych to byl schopný vybojovat, jo? Tam záleží, jaké štěstí bychom měli na autorizalt. To tady mi trošku pomůžeš, super. Tam záleží, jaké štěstí bychom měli na autorizalt. Ale to bych asi si nelajznul, protože tam je naloděná, jako naloděné brutálně hodně lidí. A jako nechceš úplně, aby bylo naloděno tak moc lidí. Dobrá. Co teď? Co včil? Kdyby to nemělo hradby, tak by to bylo mnohem lepší. A to ještě furt jedou Frantici. A oni fakt jdou na Paříž. Oni fakt jdou, ne, to mi neboř. Je blbec. A, to jsou moje peníze. Jo, Španělé, jasně. Zvládneme se stáhnout? Můžeme se stáhnout ještě? Nemůžeme, jo, jasně, takže nic. To oni si přivlastnili naši loď. Zmetci. Hele, proč ta loď jde ke dnu, když ji zabrali? Vidím drobnou chybu v animaci. No, tady. Říkám, že nás odříznou. Ústup. Jakmile nebudeme potřebovat posílat z Anglie do Evropy vojáky, tak vyrazíme s naší flotilou, až teda tam bude trošku víc lodí. Takových 8 čtvrtých levelů bych viděl, že by nám mohlo stačit teoreticky. Neříkejme, že tam dopluješ, on tam asi dopluje, co? Takže jsme přišli o 3 obchodní lodě a ani jsme nemrkli. Ale blokáda se nám vždycky prodá. Si to zaberou, ti Španělové. Blokáda se dá vždycky prorazit. Vždycky se dá blokáda prorazit. Jo, dobrý, takže Španělsko se nehnulo. Hlavně se nehnuli na Paříž, což je pozitivní. Rusko, Švédsko, Maratha mě vůbec netankuje. Pak jenom, co budou dělat. Jo, tihle ještě mohli. Savojsko by mohlo něco vymyslet. Savojsko by mohlo docela prudit. Ale oni mají... To ne. To ne. Já tady sice mám flotilu, ale doufám, že to ta flotila zvládne. Vyhnali nás z jednoho našeho obchodního spotu, no. Tady jsou Turci. Jsme se schovali za tu tureckou armádu. Jo, jdou po nás těžce. Jestli nám teďko Peršani seberou obchodní spot kvůli tomu. Nějaké šalupy. Zajímalo by mě, jestli naše flotila to zvládne, no, nebo ne. Uvidíme. Takže celkem asi kolik? 3 obchodní lodě potopené. Hromada obchodních lodí vyhnána, takže naše příjmy klesnou třeba na 5. To jsem ještě optimista. Nepočítám piráty a podobné další zmetky. Tak, výborně. Co dál? Co včíl? Takže, obchodní cesta napadená, jo, v pohodě. No jako v pohodě. Jsou horší cesty, horší věci na světě, tak ty, prosím, sem, výborně. Flotila zničená, loďstvo dorazilo, no, když jsem říkal, já jsem kvůli tomu, dlen z tomu, jsem přišel o obchodní slot.
Já doufám, že tahle flotila se zvládne. Že to zvládne. A měli bychom, tam máme, tady máme patou třídu, tady máme hromadu dobrých lodí. Yes. A takhle. Tak, takhle, dámy a pánové, takhle se likvidujou a vyhrávají námořní bitvy. Drtivou přesilou a autorezultem. to úplně nechci. Počkat. Ale jo, to je obchodka. To je obchodka. Dal jsem, že ji chci, nebo jsem ji dal, že ji nechci? Naše lodě jsou lehce zraněné, ale síla trupu, integrita, to všechno je v pohodě. Tak, ty pojď sem. Ty to teda pojď zpátky zabrat. Jo, a tady vy, no, přišli jsme, jako, on to není zas takovej problém, protože, že jo, zatím nemáme plné sloty, ale tohle vlastně nemělo být, to mělo být naše. To mělo být jakože brutálně naše, no nic no. Tak, tady máme další lodičku, paráda. Paráda. Tak, ještě tady máme loďku, takže ty půjdeš. No, to říkám, kurňa. Tak, pojď sem. Dobrý. Nalezen agent. To mě zas tak netrápí, hele. Jo, tady se ubráníme úplně v pohodě, podle mě, těm frantíkům. Jako tam nemá smysl. Ale, my jdeme sem. My jdeme sem. Tahu do kapitulace 5. A tohle zatím oblehnem. Uvidíme, jestli si dáme, asi si dáme obléhání, ale ne dneska, to už bychom zase nestihli, jo. Když tak si dáme obléhání příští kolo. Já, tady jsou Švédi, to je v pohodě. Já tady mám námořnictvo. Tak, a tohle jsou, řekněme, poslední, agenti. Nice. Výborně. Já si budu muset dělat v tomhle pořádek, jestli totiž mi tady někde něco to. Co se týká výzkumu. Moment, já už mám hotový výzkum? Nebo už jsem ho měl hotový minule a tak jsem se rozjuchal, že jsem si toho nevšiml. Ne, to je blbost, dobrý. Třeba poslala 4 kola, potom si uděláme šrobovací bajonety. Tunelový bajonet. Máme šrobovací bajonety. Co je tohle? Umožňuje naverbovat? OK. V podstatě tyhle dvě technologie je všecko, co je pro vás nezbytně nutné tady v tomhle, jo? A pak jste úplně v cajku. Takže my tady začneme zkoumat nějaké průmyslové technologie. Jo, sice to bude trvat díl, ale tady potom uděláme ty vojenské, doděláme tohle a půjdeme zpátky na toto. Asi jo. Uvidíme. Jo, určitě potřebujeme, i když bajonety, ty by možná, dobré, bajonety možná počkaj, vrhneme se potom na výzkum tady těchto lepších rychlostí výzkumu. Vrhneme se tady na tohle sto a potom uděláme bajonety a budeme úplně v klidu. Tak jo, to zní jako plán. Nicméně, tady máme poslední vojsko zatím, které pošleme s, co je? Poslední vojsko, které pošleme z Anglie do Evropy. Poslední vojsko, které tady pošlem. Tak. Jo, máme, hele. A další jdeme dělat nábor. Takže nábor. Dvoje dělá. Řadovka. Bech, jo. Vojsko. Parádička. Máme tady granatníky, řadovku, tihle se nechytají. Podle mě už bychom se...
Podle mě už bychom se dokázali vypořádat s těma Španělama. Výhoda domácího hřiště a tak dále. Vyšlo ti to, nebo ti to nevyšlo? Nevyšlo. Tyjo, my máme tolik zpráv? Takže to pěkné není. Jo, takže seznamy. Agenti. Máme jeden. Protestantský misionář. Raz, dva, tři. Ty mám a jednoho agenta. OK. Protestantský misionář, ten je tady. Ten nám tady šíří slovo boží. Protestantství, to už je na 100%. Tak, tady bychom tě mohli poslat sem teda. Nábor, musíme udělat tohle. Se tady nedokážem dostat? Aha, dobře no. Jak jsme na tom? Jo, v pohodě. Takže jdeme tady. Tady přijde rychlej tudy, OK. Tak jo, máme posily. Uděláme toto. Ty, já nemám peníze normálně. Já fakt nemám prachy. A to jsem si udělal pár jednotek. To jsem si udělal fakt pár jednotek a prostě nejsou peníze, no. Nejsou. Tady mám. Jako všude můžeme mít tak maximálně. Víš co? Tak, tohle ne to, tohle mě netrapí. OK. Tak to. Tady jsou Irokézové, tady jim jdeme sejmout hlavní město, nebo nějaké město. To by mělo být poslední jejich město. A ještě mají tady. OK, takže potom jim sejmeme tohle, sejmeme jim Boston. Sejmeme jim Boston a tím pádem vojenské ležení si uděláme v Bostonu, protože je to přece jenom velké městečko a nebudeme potom potřebovat dělat žádné blbosti. Dobrý, hele, dobrý, tohle by šlo. Ty příjmy jsou totálně v háji, jakože totálně, no jako není to úplně zase tak špatné, ale musíte si uvědomit, že my doděláme lodě za chvilku, které budou zřát za další tisícovku. Jo, a teď jsme docela zpomalili s těma příjmama, každopádně tady, to je co, církevní škola katolická, vypálit, děkuji. Tady můžeme udělat barák, církevní školu naši protestantskou, takže to uděláme. Protože to nám dá zase, my potřebujeme tady indoktrinovat protestantství, potřebujeme to dát dokupy, jo. Podle mě nám tady brzo začne spoura. Naštěstí fakt ta armáda už tady v pohodě, podle mě bude silnější než tohle z toho. Pomalu, ale jistě, to pak dáme dokupy. Tohle potřebujeme sejmout, to se potom tak nějak musí celé obejít. Oni tady tež nemají moc vojáků úplně. Takže... A dokonce tady jsou Španělé, takže my dokážeme zabrat tyhle ty dvě městečka. Ideálně by bylo sejmout tohle z toho, ale... Tady se navzájem drží v šachu, to je docela vtipné. Každopádně, tohle z toho by bylo pro dnešek všechno. Příště budeme pokračovat ve válce tady v Evropě. Jo. Dobrý je, že ta španělská flotila tady kempuje a nic nedělá. Tohle by byl neřešitelný problém, podle mě. No a jakmile sejmeme tady Španěly, takhle nějak, tak půjdeme na Madrid. Madrid, Gibraltar. Španělé nemají taky v Evropě moc měst. Jo, další věc. Ha, ještě jedna. Já to vždycky zapomínám. Tady jsme teda jeli armádou. Yes. Armády. Mě štve, že tady v těch přehledech jsou každá hloupá jednotka, abych si potom pamatoval, kde jsem všude měl ty ježe. Tak. Mohli byste se prosím vylodit? O, to je super tady. Takže tady teďko nic nevymyslíme. Zkusím zablokovat přístav, ať nedělají blbosti. Tady to, když... Můžeme jít zkusit tohle zmlátit.
vítězství. Tak. Můžeme jít zkusit tohle zmlátit, no. Potřebujeme dostat hromadu našich lodí. No, ještě, tyjo, ta animačka tak brzdí všecko. Ta animačka tak všecko brzdí. Už můžem? Yes. Tak to... Tak to, tady máme poslední, jedna lodička, která unikla z kanálu, tu jsme poslali, dobrý. Bohužel neverbujeme žádné další, no. Oh, tak jo. Každopádně, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase, čau.